Aline, pojď. A co oni dá? Musíš jít tady, podobně. Tady tak přes to přelez. Pojďme. Přelez. No přejdi potom i tady toto. Musíš toto třikrát oběhnout, toto se třikrát obíhá. Tam toto musíš třikrát oběhnout. Třikrát. Počkej, 1, 5 až na konci, běž. Počkej, dělej lek třikrát, ale ne, třikrát dobíháš. 2, za 5krát vlastně, když to zkazil. 3, 2, Aline, židli zapomněl. Musíš přelézt přes židli ještě. Jde špatně. Na začátek, Aline, musíš jít. Na začátek všichni 3. Znova, Aline, na začátek. Aline, zatrať na začátek. Aline, dělej na začátek. Znova, ukaž to, Kacko, ale letí za tebou. Tak všichni za mnou. Všichni. Ne kolem motorky, se neští. Ne kolem motorky. Neběhá kolem motorky. Kolem židle. Jaká banda debilů, to není možné. To není možné. Tak a nalínte jim znova ještě tady těm jenom tak na závěr. Ale neprosím. Vypij to, vole. Ale dívej se, on má málo taky. No však oni dostanou na startu, nalijte znova. Všichni, málo. Tak první musím na Ale ukončí si tady tu relaci. Víš, co je tak to? se točí.